Odložte tu zbraň, prosím. Ježiši Kriste, je tady mrtvola! A je to. Tak co? Dostal lekci. Pokud se nekoupí nový zuby, bude muset žrát kaši. Karlo bude mít určitě radost. Karlo! Ty parchante! Jdeme si pro tebe! Ježiši Kriste, co se to tady děje? Vždyť se zabijete! Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Pane Bože, zavolejte policii! Vražda! Vražda! Zavraždili člověka! Policajti by mě měli poděkovat. Do toho, chlapci! Pomozte chudákovi Karlovi! Kam se jen poděl? Ha! Tady tě máme! Do piči! Myslíte, že je mrtvý? No, myslím, že jestli nebyl mrtvý před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Chudák, takový hodný člověk a potkalo ho takové neštěstí. Okej, buďte bez starosti. Co to bylo za střelbu? Nezabíjej mě! Prosím, ne! A tohle seru!